vlastně tady vlastně při tom boji s Goldem, jak se jmenuje totiž, tohle nebylo chytrý, si budu trošku protiřečit s tím, že je dobrý tahat ty služebníky sebou. Protože mám zkušenost, že onen Goldou je lepší, když ho tam netaháte s ty služebníky sebou. A až ho uvidíte, tak porozumíte proč. Protože v tomhletom boji umírají služebníci opravdu asi nejvíc celý hry. A i když to může být výhodnější, tak já beru tu asi o trošku delší cestu, než by se měla brát. Určitě to zkuste, jako já jsem v tomhletom radši zůstanu věrnej tomu, co znám, takže půjdu na toho bose sám. Tak, hezká sumička se nám přečetla na to konto. A teda půjdeme dál. Tak, ne, zpátky. Tak, vrátíme služebníky. Prakticky by jsem si mohl doplnit, když už jsem tady, tak bych si mohl doplnit onu manu. Když už jsem tady, že bych, no ono to zase za stolik nebude účinný na něj, ale bože. Díky tomu farmení mám neskutečně mnoho. Pokud chcete farmit ony duše, ony životní energie, tak opravdu je to nejlepší tou cestou jít. Zvolit si brouky určitýho druhu a máte 75 za kolo. A to kolo trvá tak 3 minuty možná. Takže je to lepší. Tak a jdem se teda podívat, co nás tady čeká. Ale... pozlacenej trpaslík. A tohle je jeho mazlík. Tak, tady můžete vidět, proč jsem nechal služebníky doma. Protože tohle je opravdu... tohle je naprostá drtička pro ně a zvláště většina služebníků prostě naběhne na ten drtič vepředu. Prostě na nic se nevohlíží. A jim to jedno celkem. Tak. A já ji budu prostě také ohryzávat. Líbí se mi to počítadlo těch elfů na té kabině řídící. Jak je tam těch 6 elfích hlav. Takže vlastně tahle ta mašinka, možná jsem si stoupnul do nějakého zajímavého místa, protože mi nic nedělala, zřejmě jsem jí bugnul. Nebo překvapil, ježiš, on jde na mě sám, to se mi nelíbí, to radši nebudu nic riskovat. Chce utéct, jak se mu to nedaří. A trošku se mu rozpadá ona věcička. No, a co budeš teďka dělat? Plnou parou vpřed, že ano? Další věc, proč jsem nevzal služebníky. Protože opravdu tohle je jednoduchý souboj. Ale opravdu služebníky nedoporučuju, protože tahle ta potvora dává velký damage. Zvláště díky tomuhle a všemu a padají tady bomby. A pokud nechcete přijít o svoje nejlepší služebníky, tak je sebou neberte. Tak. Hlavně díky regeneraci zdraví mi ten boss nedělá vůbec žádný problémy. No, už je na 3. Už mu zbývá jenom 1/4 zdraví. To bude rychle dolů. Chudá Goldou. Teda Rowley. Teďka zničíme Rowley. Tak. A pryč.
Zmatenej. On vypadá jak Dalek. Aspoň ta řídící kabina. Takovej fantasy Dalek, taková prvotní verze, alfa verze. A... jak má tu korunu naroženou v očích. Úžasný. Tak, co pak s tebou uděláme? Asi to samé, co jsme udělali s těma namyšlenýma kamarádama tvejma předtím, ne? Tak tady se ukáže, kdo má lepší sekeru. Dobře, dejte mi tak 2 hodiny a pak mě možná zabije. Teda nezabije, protože ta regenerace zdraví obnovuje to, co mi ubere tou zlatou sekerou. Tohle je asi ten nejlepší test pro sekeru a nejlepší asi první zabití tou sekerou. Nějakého vyššího tvora. Momentálně je to trpasličí král. A teď je z něho prach. Kaboom! Tak. Nejlepší je, že teď jsem sebral to, za co mi teďka přišly peníze. To je jeho zbroj, která tady zbyla. Já jsem ji automaticky i prodal. Bohužel si ji nemůžu nechat. Pozlacená zbroj, to by bylo něco. Nakonec skončím jako trpasličí král. A tady máme další výzvu. Teda volbu spíš. Buď si vzít hromadu zlata, anebo zachránit nebohé elfky. Elfové. Takže prakticky máme tady výzvu. Teda výzvu, volbu. Máme tady volbu. Buď zachráníme poslední elfský ženský, a nebo si vezmeme hromadu zlata. Tak, co by to bylo? Vy si vezmete tady to, co zbylo po onom trpasličím králi. Vy si tam klidně běžte dělat, co chcete. Takže, pro co se rozhodneme? Buď poslední elfský ženský. Nemůžu je prostě takhle... nemůžu. Asi, jak se můžete domyslet. Elfky... Jako elfky dobrý, ale já jsem jaksi už vyvraždil jejich mužskou polovičku, takže stejně, řekněme, že zlato se mi líbí víc. jaká to škoda. Jdeme pryč. Rychle, než se to tady celý zhroutí. Proč lezete po stěně? Pryč vozať. Počkat, kde zůstal ten pytel se zlatem? Tak. A to by bylo asi všechno, co se týká trpasličího území. Trpasličího levelu by se dalo říct. Takže momentálně máme krásnou sumičku ve zlatě, za kterou si teďka půjdeme koupit něco na okrasu mé ďábelské věže. Kolik máme pro... 70, jsme na 75% zla. Proč nezdecimovat tenhle ten svět? Že ano, když máme tu možnost. A ti, kdo by možná stáli proti nám, už jsou dávno mrtví, takže... O mrtvých jen dobře. A o dobrých ne. Vlastně teď, když si to tak vezmu,
Tak teďka už jsme v uvozovkách, asi možná budu trošku spoilerovat, ale v uvozovkách jsme ty dobrý hrdiny, ty co si, nebo aspoň to, co, ty co si mysleli, že jsou dobrý a mysleli si o, ně, o, tom, o nich, že jsou dobrý i ty ostatní. Tak jsme už jaksi vyvraždili. Tohle byl poslední ten rádoby dobrý hrdina, který ještě mohl něco udělat. A teď jaksi vyzkoušíme, jak je moje brnění odolný vůči písku. Ruboriánská poušť. Ne zrovna moje vysněné místo na dovolenou, ale budiš. Ale ještě předtím si půjdeme, jak se říká, vypimpovat moji věž. Zlato máme. Docela hodně. Taky jsme okrali trpasičího krále. No, podívejte se na to. Krása. Vlajku si nechám, líbí se mi. A hlavně už v téhle, jak jsem říkal, v téhle fázi hry už nelze jinak získat. Takže ne. Tohle stojí docela hodně. Ale potřebovala nějaký. Mučí jedna pro mojí paní. Ano. A upravíme trošku i obývák. Yep. A ještě něco hezkého bychom jí mohli koupit, když už jsme tady. Tohle je zvážný. Tohle má být cesta ke trůnu z černého mramoru. Moc černej není. A upřímně, já si opravdu radši nechávám ten koberec, ten mi přijde lepší. Chandeliers. Proč ne? A ještě něco, co by se mohli koupit. Určitě. Dark romantic fool, Buttress. Obsidian spikes. Tohle vypadá dobře. Musíme nějak upravit. Tohle bude stát ještě hodně velký peníze. Ještě lepší trůn. Ještě s více bodákama. Víc bodáků. Víc ví. Teda neví. Ale to jim neříkejte. Venkovní zjev. Věže bych asi zatím nechal. A koupil si něco. Koupil bych si něco. Trůn. Asi tak. Ale no, to jsem nechtěl koupit. Už jenom 815. Dammit. Ach jo. Tak koupíme ještě. Neboj se. A to bude asi všechno, protože jsme právě vypotřebovali všechny zlaťáky, co jsme měli. A konec. A tohle je taková, dalo by se říct, odměna za to, že jsem své temné paní koupil krásné věci, jako je třeba mučírna a vybavení do obýváku a tak dále. Tak to je pro vás takovej tip, pokud chcete udělat radost. Slečně, kupte jí mučírnu. Určitě to ocení. My darling. Now, the first thing we have to do is get you out of that heavy armor.
was a surprise. I think you're undercompensating, Master.